Papalota je nové české papírnictví, které vzniklo na základě mé diplomové práce na Vysoké škole umělecko-průmyslové a které vlastně díky pak následný usilovný práci nás všech mohlo vystoupit z těch školních zdí a stát se skutečností. Vlastně snažíme o takovou renesanci papírnictví a oživení toho současného pohledu na papír a vlastně papírenský průmysl a snažíme se do toho vnést nějaký nový, svěží pohled.